Klesáš, zdravíš, vyplňuješ, připravuješ, pozoruješ, startuješ a jedeš. Mokreš, šlachtáš, bahníš, napaluješ. Vystupuješ, odbahňuješ, nadáváš a nasazuješ. První kilo 400 ultra, první kilo 400 ultra. Stoupáš, tlačíš, klesáš, rozsvěcuješ, trejlíš, poskakuješ, dojíždíš, zastavuješ. Poleháš, usínáš, sníš, regeneruješ, probouzíš, hostíš, vynášíš a slaňuješ. Druhý kilo 400 ultra, druhý kilo 400 ultra. Valíš, dokrháš, funíš, garážuješ, zahříváš, sušíš, převlíkáš, občerstvuješ, vezeš, fotíš, rozlížíš, nadechuješ, rozsvěcuješ, vysíláš, vejdáš, objevuješ. Třetí kilo 400 ultra, třetí kilo 400 ultra. Tuneluješ, bezděsuješ, nocuješ, spíš, stáváš, šlapeš, dupeš, letíš, pískuješ, dětíš, kostíš, odfruješ, táboříš, otočíš, parkuješ i peskuješ. Čtvrtý kilo 400 ultra, čtvrtý kilo 400 ultra. Ulišuješ, dokončuješ, vydechuješ, gratuluješ, dostáváš, usmíváš, opíváš, děkuješ, vypravíš, diskutuješ, lajkuješ a sdílíš, loučíš, balíš, máváš a odjíždíš. Ultra, ultra, 400 ultra, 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 400 ultra, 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 400 ultra, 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 400 ultra.